Hezké dopoledne můj dnešní host zpíval v prestižních světových operních domech, ať už to byla metropolitní opera Londýnská Laskala, je pardon, Londýnská Covent Garden, anebo italská Milánská Laskala, Štefan Margita, operní pěvec, vítám vás tady, dobrý den. Děkuji, dobré ráno. Já jsem ráda, že jste si ještě udělal čas, než zítra S odletíte. Letíte do Washingtonu, co vás tam čeká? Tam mě čeká nová produkce opery Strausovy, opery Elektra. Právě včera v noci, někdy v půl jedny, mi zazvonil mobil a já jsem si říkal, kdo volá v půl jedny, tak mě volala paní režisérka, v kolik a kdy přiletím a že v pondělí mám první zkoušku, takže hm, samozřejmě dva dny se budu dávat dohromady, protože je tam časový rozdíl. Ale přiznávám se statečně, že se těším na práci. To chápu, protože člověk asi přijde na jiné myšlenky. E, ten kalendář operního pěvce už je zase plný, tak jako býval před Covidem. Mm -hmm. je plný a byl plný. Já jsem hodně věcí odvolával. Já jsem odvolal i Londýnskou Covent Garden. Odvolal jsem novou produkci Salome. Nic se nedalo dělat, ale, ale já jsem rád, že jsem to odvolal a že jsem byl doma. Bylo to nutné. Mm. Um. Jak to zvládáte? Hmm. Rána. Když stanu ráno, je to těžký. A samozřejmě v tom bytě, já ten byt ani nechci měnit, a protože eh, ta šatna hanky a všechno, musím to zvládat. Hmm. Musím to zvládat. Já jsem se některým koutům v domě po tomhle zážitku, který sdílí tisíce lidí, Záměrně vyhýbala. Prostě jsem to nedokázala. Vy to umíte? Hmm, snažím se, ale nejde to. <laughs> Takže práce pomáhá. Práce pomáhá. Samozřejmě první vystoupení takové jsem měl, kde mě Leoš Marek strašně pomohl, a to byl Mikulov, kde jsem nevěděl, jestli budu schopný odspívat Ave Maria. Ale e, lidi dali takovou podstuhance, když jsem ale viděl, že uh, se rozbrečeli a pak uh, rozsvítili svoje mobily, tak jsem si zavřel oči a, a odspíval jsem to Ave mari. Potřeboval jsem to. Takže to Leošovi moc děkuji za to, protože člověk nikdy neví, co to jeviště v té chvíli udělá. A pro mě teď tak ta Amerika... to může udělat i opačný efekt, že? Může, přesně, přesně. A teď ta Amerika pro mě bude těžká, protože... My jsme s Hankou byli 30 let spolu a nikdy se nestalo, aby někde na premiéře nebyla. Takže vždy, já jsem odletěl třeba 10 nebo 14 dnů dřív na nějakou produkci, kde se zkoušelo, pak Hanka přiletěla, to se mi počkal na letišti, vždy chtěla vědět dopředu, kde budeme bydlet, pak jsme se šli projít a teď to nebude. Pak jsem věděl, že sedí v hledišti a že zpívám pro ní. Není, není to. Teda všichni Pardon, že vás přerušuju, ale všichni mě říkají, že ale samozřejmě ona tam bude sedět v tom hledišti, ale, ale jinak. Hmm. No, já jsem spíš přemýšlela o tom, že někdy se člověku stáhne hrdlo. Tak je? Byla jsem prostě řečníkem při mnoha smutných událostech a jako hlasový profesionál jsem naprosto selhala. Hmm. Jak to, že vy jste to zaspíval? To, že vlastně, protože mě by to sejmulo, když, by prostě, když, bych viděla, jak velkou poctu dávají lidé člověku, kterého miluju a už není, tak já bych se úplně rozložila. No, měl jsem tam jeden moment, kdy jsem si říkal, tak a teď už to nedám a teď přestanu. Byl, byl tam moment a já to i poznám na té na to, na nahrávce, kterou mi Leoš pak poslal. Ale jsem šťastný, že jsem to zvládnul, že já si myslím, že v té chvíli Hanka mi pomohla a řekla tak a teď nebreč, teď to musíš odspívat. Ty lidi ona, ona, milovala publikum a e, když byla i doma nebo v nemocnici, tak já jsem chtěl všechno odvolávat a ona říkala ne, musíš, musíš zpívat, protože jak k tomu přijdou ty lidi, kteří si zaplatili stupenky, oni tě chtějí slyšet a měla svatou pravdu, protože já jsem na ten kalák chodil za ním, na to UHKT zadním vchodem a i tak si prostě bulvar všimnul, že alebo někdo mě udal, že tam jsem docela často, každý den, ale s tím nic neuděláte. Prostě je to tak a pak jsem dělal ty koncerty a Hanka říkala, v té chvíli, když odvoláš ty koncerty, tak oni začnou hledat, protože oni v té chvíli si řeknou, aha, tak něco se děje, Hanka není v pořádku. A ona Věděla, že to je špatné? Věděla, věděla, že je to špatné, ale nepřipouštěla si, že by to mohlo takhle skončit. A já strašně děkuji těm doktorům a tak, jak jsme mluvili o panu řediteli Cetkovským a, a tak, jak pan profesor Čermák, který se o Hanku staral léta, léta, Sestřičky a všichni, kteří. Já jsem je strašně prosil, ať Hance neříkej, Neříkají, že prostě ten stav není dobrý. Protože Hanka vždy říkala jednu důležitou věc. Já všechno nemusím vědět. A... Takže v podstatě jste se zachoval podle znalosti té osoby, protože to je taky diskutovaná tak. věc, jestli Samozřejmě. ten člověk má vědět všechno, anebo nemá. Ano. Jsou lidi, kteří, kteří mě řekli, já si myslím, že ona to měla vědět. Ona věděla, že je nemocná ale netušila, že takhle to skončí. A e, já si neumím představit, e, že bych přišel teď, když jsem se nastěhoval do té nemocnice už na 24 hodin, takže co bych, co bych měl říkat, že jsem tady proto, protože mě doktoři řekli, že to nedopadne dobře. Hmm. Takže opravdu jsem si vymyslel takovou věc, co já jsem mi stále předtím říkal. E, já nechci teď domů, jak si tady sedět s tebou, protože mě je smutně doma. A ona mi uvěřila. Tak to jste asi ani nelhal, že? Když, to jsem nelhal. Že doma, doma je potom jsme... Ale ona opravdu věřila tomu, protože mě říkala, že se těší na slavíka, těší se na předávání ty ceny, kterou dostala. Těšila se na novou desku, protože e, posílali jí písničky do nemocnice a ona zavolala sestřičky a pouštěla sestřičkám ty písně. Takže opravdu věřila tomu, že to dopadne. A jednou se mi stalo, když jsem byl. A nějak na návštěvě u ní a prostě mi bylo strašně smutně a ona řekla, děje se něco? A já říkám, ne, ne, všechno je v pořádku. A ona mě řekla, neboj, neboj, zlatičko, už to bude dobrý teď. Uvidíš, to už se teď musí zlepšit. Takže světlo do poslední chvíle. Mm -hmm. To jsem rád, ale... Štefan Margita je dneska hostem radiožurnálu. My tam máme, já teď, protože tenhle rozhovor se pravděpodobně odehraje úplně neplánovaně a já bych ráda poprosila našeho mistra zvuku, protože tam Hanu Zagorovou mám připravenou, tak kdyby jsme ji tam rovnou dali. Děkuju. Přemýšlela jsem o tom, kolik jste museli užít na cestách, když jste letali převážně za vaší prací a říkala jsem si, tihle dva si museli užít strašnou srandu. Spolu. Je to tak? My jsme se pořád smáli. 30 let jsme se smáli. Tak Je jsem pravda. se právě chtěla zeptat, čemu jste se smáli? Nebo co vás tak na těch cestách tak jako bavilo? Dívali jste se na jiné lidi? Glosovali jste? Co to jako bylo? Přesně, jsme si sedli do kavárny, třeba jenom na kafe, nebo na a nebo cokoliv a koukali jsme na lidi a, a fakt, Hanka milovala Paříž, Madrid, New York znala líp než já, protože já jsem zkoušel a ona si užívala ten den, že může jezdit metrem. Takže, eh, tak protože, asi, protože... si asi užívala i to, že v tom metru ji nikdo nepoznal. No právě, to bylo, přesně to bylo, a i tam potkala lidi, kteří, kteří eh, z Česka, když byli, tak ji zastavili na ulici. Ale co, a ona pak řekla, že měl volný den, a ona tak pojď, já ti ukážu tohle a tohle. A, a fakt jsme se stále, stále bavili. My jsme fakt měli manželství bez bráčku, co, co samozřejmě teď spousta lidí, kteří to poslouchají, to není možný. Ale já jsem ve znamení lva. Takže Pozor, já jsem, ale lvy rozhodují, že jo? Lvy rozhodují a jsou, jsou někdy výbušní, že jo? No. Takže Hanka to mě naučila. Hanka, prosím tě, a, a proč se rozčíluješ? Že i v klidu můžeš někomu něco vysvětlit a možná víc urazíš v té chvíli, než když na něho budeš křičet. A měla svatou pravdu, ona byla znamení panny. Takže měla pravdu. Hodně, hodně věcí mě naučila. Když vlastně ona byla s vámi poprvé, ale úplně poprvé, tak to bylo tak, že jí někdo představil operního zpěváka. Mm. Ona se na vás podívala a řekla těší mě a odešla. Je Jedu to tak? tak? To já si to ten moment pamatuju. Bylo po premiéře žebrácký opery ve státní opeře a mně řekli, že je na premiéře je Hana Zagorová, a jsem řekl, že to mě představte, Hanku, já ji strašně rád poslouchám. A bylo to na schodek, a ona tam stála, tak já jsem tam přišel, a oni řekli, to je ten pan Margita, který, který dneska zpíval hlavní roli, a ona řekla, moc mě těší, a odešla. A já jsem říkal, tak, a přesně tak to bejvám. Člověk má nějakého idola, kterého miluje celý život, a tohle se pak stane. Ale pak na tom, na tom, vlastně po premiéře na tom večírku jsme se ještě sešli a ona najednou přišla za mnou a mě řekla, že zítra dělám takový večírek doma, tak když chcete, tak se stavte. Mm -hmm. Takám, aha. Takže to nebylo úplně tak jako... Ano. No Já jsem si myslela, že třeba ti popoví zpěváci svým způsobem vzhlížejí k těm operním, protože umí něco jiného, než umí oni. Já, já nevím, jestli je to jestli se dá srovnávat tento a jiný druh umění, ale řekla bych, že spíš ta pubová zpěvačka k vám bude vzhlížet. Ne, to se nestalo. Stalo pak, později, ano. My máme jedno veliké štěstí, že nám na představení technika nic nemůže pokazit, protože my nespíváme na mikrofon. Oh, jasně. Takže my potřebujeme opravdu mít fond, a třeba Metropolitní opera má 4,5 tisíce míst a diváků, a prostě tam člověk musí zabrat a zpívat. Ale pokud ten zpěvák zpívá správně technicky, tak samozřejmě, já ten hlas je vepředu posazený, tak to všechno funguje. Samozřejmě, že v metropolitní opeře vám řeknou: Tady jsou hluchá místa, tady nestojte, děte spíš víc na pravou stranu, oni poradí okamžitě. Ale my nikdy nemáme mikrofon. Mm -hmm. No, zkoušela to Hanka někdy s vámi, že byste si dali nějakou méně náročnou operní ary spolu ne. nebo tak? Ne, to nikdy nedělala, nikdy ani se do toho nepouštěla, nikdy, opravdu nikdy. No, ale opačně jste to zkoušeli. To jo? No, a mě by zajímalo, protože já jsem si teprve teď, když jsem přemýšlela o tom, jakou hudbu pustíme k našemu rozhovoru, a chtěla bych poděkovat i kolegovi Petrovi Královi, který je hudebním dramaturgem, tak jsem si říkala, pustím si konečně společně. A říkala jsem si, jak se ten Štefan asi ukrotí v tom operním zpěvu, aby to prostě nebylo uh, tak diametrálně odlišné. Jsou-li to duety, jak to děláte? Bylo to tak, že náš první duet, který jsme natočili, byla Ave Maria, naš, který napsal Vítězslav Hádl. A tehdy jsme šli do studia, a samozřejmě, jak já jsem neměl zkušenosti, a když jsem nahrával operní věci, tak jsem nahrával operním stylem, tak jsem začal zpívat. A Hanka tak tu zkoušku zastavila, to nahrávání, a mě řekla, pokud chceme udělat ten duet krásně, musíš ten hlas trošičku ubrat a vylehčit a zpívat trošičku jiným stylem. Já jsem to, já jsem to opravdu pochopil v té chvíli. Já jsem pak dělal i šanzonovou desku a, a pochopil jsem, že když člověk stojí před tím mikrofonem, tak buď nahrává operu, anebo nahrává popovou věc, anebo šanzon. A poslouchal jsem hodně, já jsem hodně poslouchal Hanku, protože ona vlastně v podstatě byla šanzonová zpěvačka, poslouchal jsem i Montana, poslouchal jsem paní Hegerovou a prostě dělali to jinak a to mi hodně pomohlo. A Hanka mi hodně pomáhala pak. Hmm. Když jste spolu natáčeli, bylo to profesionální? A nebo tam taky byla zábava, sranda, jak jsme o tom mluvili? Tam bylo profesionální. No. Hanka, ona neodpustila nic vůbec, takže strašně vždy na každý koncert se strašně připravovala. Všechno chtěla vědět do detailu, jaký to bude, co bude, co se bude dít. A ona pak přišla a udělala, co já vím, 15-minutovou zkoušku a řekla, byla klidná. Teda jedině, když nebyla, kdy nebyla klidná, byla vždy Lucerna. To bylo zvláštní. Tak to možná ona... je to nějaký vysněný prostor. Byl, byl, vždy byl vysněný prostor. Prohánku Lucernu milovala, když pak odvolávala Lucernu, když byla už nemocná to opravdu jí strašně mrzelo a tam se tam hodně brečela. Tam byla nešťastná, že to nemůže dělat. Ona milovala ty lidi, to publikum, ona byla cokoliv schopná pro, pro svoje publikum udělat a uh, já jsem v těch lucernách seděl na těch lucernách, co ona zpívala a druhý den ona byla naprosto vyřízená, ale ona by byla schopná i celou noc zpívat pro ty lidi. To bylo krásné. Změnili ty její písně význam? Teď, Určitě. když už tady není. Určitě. A posloucháte je nebo, nebo nemůžete? Hmm, ještě ne, ale jak jsem teď dělal takovou televizi a tam pouštěli písničky a hmm, najednou každé slovo mi něco něco řekne úplně jinak jako předtím. Takže tak to je. Ona ty texty, které, které si dělala sama a jejich písničce, kterou pak jsme natočili jako duet Adie, tak to nemůžu poslouchat zatím. No, já jsem ji záměrně nevybrala zrovna Adie, protože... To proto, jsem rád, děkuju vám. My jsme asi oba plakali, ale moc se mi líbilo, jak jste udělali jesenou lásku hmm. od Miroslava Šbírky. Hmm. To bylo přání vaše, nebo si to vybrala Hanka? Bylo moje přání a ona Hanka jenom řekla, že tehdy zavolala Mekyho mě, a říkala, že teda jestli může udělat vlastně překlad jeho uh, slovenského textu do češtiny. A on řekl samozřejmě. Takže to vlastně ten text si upravila Hanka sama. No a vám se slovensky muselo zpívat dobře? Ne? No samo, to samo. Má... A je to krásná píseň. Kdy, takže. Kdy máte šanci si zaspívat slovensky? Málo kdy. Opravdu. Ale to můžu teda e, prozradit, že v Areně tuhle píseň zaspívám slovensky. Tam to udělám. Já jsem se dívala na vašem Instagramu, kde jste neustále děkoval fanouškům za podporu. Vážně to tolik znamená? Je to něco, o co se člověk může opřít? Mm -hmm. Určitě ano určitě ano. A Hanka opravdu ty lidi milovala naprosto. A já jsem si u Hanky vlastně uvědomil, jak je důležité mít okruh lidí, kteří s tebou soucítí, kteří ti pomáhají, kteří si koupí stupenku, Přijdou na koncert se podívat, je to opravdu úžasné, protože ty lidi v té chvíli dělají tu atmosféru. Jak když opeře dělám nějaké, nějaké představení, já hned od začátku vím, jestli to bude dobrý nebo to bude špatný. Podle čeho to poznám? Já nevím, už první potlesk po předehře nebo něco, tak vím, ajajaj, aj, aj, dneska bude těžké publikum. No a když jsem třeba v Japonsku, tak tam přece potlesky jsou až na konci. Až že? na konci, <laughs> přesně. Přesně, já Tam se pamatuju, nic, jak a ve se... Taky. Ano, já se pamatuju, jak se chudák Dáša Pecková rozčilovala, dospívala světovou árii z Carmen Habanéru a nebyl aplaus. Ale to nebylo tím, že by to ona nezaspívala dobře. Bylo to tím, že oni netleskají až na konci. Ale pak na konci pastorky, když jsme dělali v Tokii, teda Jenufu, tak to třetí jednání v Pastorkyni trvá 23 minut a lidi tleskali přes půl hodinu. Hmm. Já se ještě vrátím k tomu, co vlastně znamenají ti fanoušci, protože ono to vypadá, že pro operní pěvce, pro zpěváky, jako byla Hanka, znamenají ti fanoušci úplně všechno a že pak už nic není, ale to tak, to tak může jenom vypadat. Hmm. Ta podpora ta vlastně přichází i z jiných stran. Máte Přátelé, máte lidi, o které se člověk může opřít? Samozřejmě. si nejsou jako to hlavní. Samo. A to jediné. Samozřejmě. Bez těch kamarádů, uh, asi bych těžko dával teď tu situaci, která je, kteří, protože uh, jdete na ulici a lidi vás zastaví a uh, vidím na nich, jak mi chtějí pomoct v té chvíli, ale Uh, někdy ani neví, co mají udělat, co mají říci v té chvíli. Takže to je, to je od těch lidí moc krásný, ale nemít ty blízky kamarády a nemít rodinu, tak nevím, jak bych to dával. Už jenom to, jak mě zavolala režisérka toho představení, co bude teď nový ve Washingtonu, že musíš okamžitě přiletět a všichni ví, co se stalo, a všichni ti budeme pomáhat. To jsou slova, která strašně pomáhají v té chvíli a já vím, že to myslí upřímně. To jsem se právě chtěla zeptat na tu upřímnost, do jaké míry vlastně, protože člověk by si říkal, tak potřebují opečovávat svých vězdů a přece jenom ten svět té opery mně úplně upřímný nepřipadá, ale protože do ní nevidím, jo? Mm -hmm. tak do jaké míry je to upřímnost a přátelství a do jaké míry je to hraná věc vlastně. To je výtečná otázka, protože když člověk dělá někde ve světě novou produkci, tak tam není taková možnost tolik pomlouvat. Ty lidi, protože tam jsme spolu třeba měsíc nebo pět týdnů a pak všichni se rozejdeme a všichni odletíme domů. Takže tam není čas na intriky, jako bejvá. ale když někdo má angažma v divadle a léta, léta, tam se dějou pak zvláštní věci. Tak um, zažil jsem to sám, zažil jsem to sám a třeba jsem se vrátil uh, z nějakého dlouhého angažma v New Yorku nebo v Chicagu. A dostával jsem doma poznámky některé, ale člověk se naučí. Naučí, že nereagovat. Nejlepší je, jak Hanka říkala, nereaguj. Musíš se usmívat. Jaká byla Hanka opora? Obrovská opora byla. Obrovská ve všem. Cokoliv, když hned poznala, když jsem smutný, když jsem se vrátil z nějaké zkoušky, třeba. Protože neexistuje zpěvák, který by neměl špatnou zkoušku. Nespívá se dobře, dneska v režii mi nevyšla, prostě nesedělo mi to. A jak je v tom znamení, jak jsem lev, tak já samozřejmě každou zkoušku chci odvést na 200% a Hanka, prosím tě, že to je úplně normální, to se uvidíš zítra, to bude lepší a tak to je, pak člověk se vrátí, je šťastný, že to dopadlo dobře a Hanka byla vždy před premiérou nervoznější než já, mnohem nervoznější, ale nedála, nedávala to najevo. Byla Byly ty poslední dny s Hankou v nemocnici, když už jste tam vlastně s ní bydlel, největší zkouška, kterou jste kdy v životě prošel? moje nejhorší představení, jaké jsem zažil. A jsem musel hrát. Nejhorší. To bylo hodně těžký. Hodně těžký, kde, tak jak jsem to vysvětloval a, a, budete poslední, které, které to řeknu, ale opravdu ona v pátek zemřela a ve čtvrtek se probrala a koukla na mě a tam pravděpodobně věděla, že asi je zle a mě řekla pusinku. A už jenom spala a druhý den umřela. Bylo. Bylo to těžké a já jsem hlavně nevěděl, co, jak, jaká je možnost ještě nějak. Já jsem stále doufal, že se to zlepší nějakým způsobem. Kdykoliv jsem přišel do, do nemocnice za ní, já jsem doufal vždy, že ty doktoři mě řeknou, dneska dobrý, je to dobrý. A oni věděli, že to dobrý není. A teď, teď jít za ní na ten pokoj a tak co je novýho a vyprávěj mě a um, řekni o tom koncertu, protože to jsme spolu vymysleli, že vlastně po té dlouhé době se ukáže v té Aréně. Ona se tak strašně těšila na to. Řekla i, co bude zpívat, který duet dáme. Um, řekla, až půjdeš domů, vyfoť mi ty šaty, a to chci tady vidět. A prostě opravdu věřila, že se to... Ale já jsem také věřil. Víte, jak to je, že vám doktoři řeknou, ano, je to špatný, ale nechcete tomu věřit. A já jsem nevěřil tomu. No a ta finálová bezmoc, když už tam člověk to je sedí. Ono. Finálová to... bezmoc. To je děsný. Já jsem jí vyběhala. Co vy? Hmm, já jsem nevyběhal ale pomohla mi rodina a ty lidi kolem mě, kteří, kteří, se snažili prostě pomáhat, jak mohli. A, a hodně mi pomohla třeba Jiška Bogdalová, která dělala legraci. Ale ona dělala v té chvíli legraci, protože mi chtěla pomoct. Lucka Bíla se chovala v senzačně, Ivanka Gotová. Všichni to zažili, tu tragédii. Takže, no a pak samozřejmě tak rodina bráchové a, a, a ten Michal Kindl se svojí manželkou a s tou malou, to mi hodně pomohlo, protože to dítě, v té chvíli to přijde, ty malé holce je roka tři měsíce a Zažil jsem takovou věc, abych to jenom rychle vysvětlil, že oni přišli na návštěvu, kde pod televizí máme třeba 150 CD, -ček. ona si ta malá holka tam sedla a najednou vytáhla mezi 150 CD a desku, otevřela tu obálku, a ona začala tu obálku pusinkou a dávala pusinky hance. No to mě naprosto zničilo. Vy jste, Štefane, říkal, že Hanka měla v utu aréně zpívat písničky, vybrala si dvě, tuším. Mm -hmm, mm -hmm. Které to byly a kdo je teď zaspívá? A bude to vůbec? Bude? 24. <laughs> ledna. No a kdo to bude zpívat? To je jediný host, kterého jsme prozradili a zaspívat to Lucka Bílá. Jasně. Já jsem šťastný, že to bude ona dělat, protože Hanka ji měla moc ráda a Lucka měla Hanko ráda. A když jsem volal uh, Lucce, tak ona řekla, že samozřejmě to udělá. Takže udělá. Mám to prozradit? No. Rybičko zlatá, přeju si. A my pak spolu uděláme s Ludskou duet ze sanitky Můj čas. A dáte to? To už, to už nevím. Můj Musíme. čas je pouho pouhé, prozatím můj čas může říct, já už neplatím. Ano. Fakt? Musíme to dát. A jsou nějaké písničky, které nemůžete zpívat nebo nemůžete, jsou. nemůžete slyšet? Jsou, samozřejmě. To je dáma, která vlastně začínám neodcházejí. Má lásko, noc je věčná, tak to nedám už na koncertu. Ne, nejsem schopný to dát, protože je to o Hance. Si dám a dám ze všech dám, to nedám. Tuhle písničku napsal Michal Kindl. Uh -huh. A vy když jste mluvil o tom, že vlastně u vás byli přátelé uh -huh. s tou malou holčičkou, uh -huh. tak to byl Michal Kindl se svojí pani s jejich malou holčičkou. Kterou vy jste adoptoval, takže jste děda. Tak, <laughs> jsem děda. Ale uh, mě na tom zaujala jedna věc. Vy jste řekl, když vlastně jste se seznámili a začali jste spolu dělat, že jste si sedl a řekl jste mu všechno. Je to tak? Já si teda vůbec neumím představit, že neznámému člověku řeknu o sobě všechno. No, to chvíli samozřejmě trvalo, protože on než mě oslovil na nějaké koncerty a vozil mě na ty koncerty. A pak jsme se domluvili a pak nastal covid a on počas covidu začal psát písničky a mi je posílal, takže já jsem původně u firmy, kterou nebudu jmenovat teď, teď skoro jsem to řekl, chtěl vydat Vánoční desku a pak jsme se domluvili, protože on psal jednu píseň za druhou tak nádherný věci, že jsme se domluvili vlastně s tou firmou, že vydáme tuhle tu desku a to nejzajímavější bylo to, že, že vy víte a pamatujete si Hanku, že nikdy nechtěla a nezaspívala něco, co by se jí nelíbilo, anebo textově prostě to nebylo hezký. A ona, když to poslouchala, tak sama toho Michala Kindla oslovila a napsali krásné věci, které bohužel už nikdy nenatočila. Takže počas toho covidu on říkal, ano, já ti napíšu hezky písničky, pokusím se napsat, ale potřebují vědět pár věcí o tobě. Takže on vyzvídal dětství. Chodili k nám na návštěvu a vlastně viděli. A, a z toho se hodně, vlastně hodně čerpal z té věci, protože on viděl, jaký my máme vztah doma. A teď čekají už druhý miminko, takže už bude další. A, a prostě vzniklo přátelství. Hanka je strašně měla také ráda. A hmm. opravdu on kolikrát mě řekne jako táto, to je hezky. My jsme neměli děti a, a v té chvíli to pro nás hodně znamenalo. Takže teď už budete dvojnásobný děda. No, já už se těším. Já mám, Štefane, na vás ještě jednu otázku. Ano. Ale ta úplně vůbec nesouvisí s tím, o čem se tady bavíme, mm -hmm. ale souvisí s postavou Lučiana Pavarotyho a jednoho skutku, který on udělal. Vy jste ho zažil několikrát. Zažil. Jednou to byl nápoj lásky ve Vídni, mm -hmm. kde ve chvíli, kdy měla přijít una furtiva lakryma... Přestal zpívat. ...se zavřela opa. Ano, je to tak. Dobře, přišel intendant a řekl pan Pavarotti, tuhle árii zpívat nebude? Ano. A to si někdo může dovolit? Pavarotti si to mohl dovolit. To kdyby kterýkoliv jiný zpěvák na světě udělal, tak, jak se to říká, už si tam nevrzne. V té opeře, už nezaspívání hoří. No. A on si to mohl dovolit. No, mě spíš zajímá, co se děje v mysli toho pěvce, že něco takového udělá. On musel cítit v té chvíli, e, už počas představení pravděpodobně, že se mu nespívá dobře a že u na furtýva má, to všichni znají, že jo. Takže on cítil, že asi nezaspívá dobře a prostě řekl, on se tam postavil a řekl, že já to dneska nedám. Lidi bučeli teda, opravdu bučeli. Zavřela se opona a přišel intendant a oznámil, že Arie nebude. Takže pamatuju se, já pak jsem to už jenom čet v novinách, že byli lidi, kteří chtěli zpátky peníze, že vlastně kvůli ty Árii šli na celé představení Lučana Pavarotyho poslouchat a byl to úžasný člověk úžasné a takhle dneska nespívá. Vůbec, to, ale, ale to, to, trio, které bylo, Carreras a Domingo pořád zpívá. Takže úžasné lidi. No, On věděl, že to nezaspívá excelentně, protože kdyby to zaspíval velmi dobře, tak by to možná stačilo, nebo by to někdo poznal? Nebo poznal. To jsou, poznaj... poznal. Ti kritici, on musel cítit, poznaj. že to nepůjde vůbec. Jasně. To je vypětá, vypětá árie, která je v blbý poloze a prostě on cítil, že to nedá. A... Hmm. Ale to je to, co e, mi řekla jedna světová zpěvačka, to byla e, Gáby Beňačková. Je vždy lepší odříct představení, než zaspívat špatně, protože to se roznese okamžitě. Takže potom už nebude žádná další metropole. Přesně, tak. A vás čeká návrat do metropolitní opery se Janáčkem, kdy to bude? E, to bude příští rok, to vypadá, protože my jsme tam měli dělat e, Káťu Kabanovou e, s Pavlem Černochem a e, kvůli COVIDu ta inscenace nebyla. A teď to vypadá, že se vrací zpátky ta inscenace, takže na to se moc těším. To znamená, je spousta světlých bodů před vámi? Je spousta světlých bodů. Teď je ten Washington, pak mám, pak dělám turné po republice, pak dělám o Arenu, pak odjedu do Říma, pak zase budu v Houstonu, v Dallasu. V New Yorku, takže práce je hodně. Tak to jsem ráda, že jsme tenhle rozhovor stihli. Já děkuju. Kam utečete před Vánocemi? No, to bude těžké. U nás už v listopadu bylo několik stromečků, které, které jsem stavěl a vždy jsem rozsvítil a Hanka vždy chtěla rozsvít večera, já to chci vidět. Já letos nebudu stavět nic. Nemám na to. A budete doma? No budu doma, budu se učit tu na ten koncert do o protože to mm, lehký nebude. To lehký nebude, ale moc se na to těším, protože je to věc, kterou, kterou jsme dlouho chystali a vlastně to byl, měl být návrat, jak jsme říkali, Hanky, takže m, není to její podsta, jak někteří píšou, protože já si myslím, že podstu Hance uděláme někdy příště, ale ten celý koncert Hance věnujeme. Štefan Margita byl hostem radiožurnálu. Děkuji za to, že jste se se mnou bavil. Já vám děkuji klíle. za pozvání. Děkuji za upřímnost a dobré cesty. Ať se vám daří. Děkuji. Lucia, výborná, přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.